Kriste. Bože, seržante, prosím. Lidi, tohle podle je jako led. Jo, myslíš, že ti seženu bačkory? A nešlo by to, pane? To by se mi moc líbilo. Koukej mi do očí. Už toho vetřelce viděla. No to teda jo. Jsou z toho úplně divokej. Qué bonita. Šéfe, o co vlastně jde? Záchranná akce, bude se vám to moc líbit. Osvobodím roztomilý cerušky kolonistů od panenství. Povědeš to snaže, ha? Prosím tě, Hacne. Ne, to teda lidičky, to už nechci vidět. Tuhle blbost už nechci vidět. Ne, ale já to fakt nechci vidět už, člověče. Říkám ti, nechci to vidět. No, co to dělá, člověče? Co to dělá? Hejbejte se, ať se nedržou. Vyšope, člověče. No, ne. Udělej to, vyšope. Počkej, no tak. Ale jo, ty. Nejbej se. Zkus to na něm. No. Dělej. Tak a máš to, ty prcku, bezva. Fajn, to stačí. Děkuju. A máš to, prcku. To nebyla sranda. Ne, to nebyla. Co je Hicksy? Já jsem Hudson, pane. Hicks je on. Tak se ptejte. Bude to ozbrojený střet, pane, anebo jenom honička? A bez vás řekli vetřelec, ona slyšela ilegální vetřelec a podepsala. Polip je prdel. Kdykoliv, kdekoliv. Už... Co je vojínem? Jak se mám z téhle sračky dostat? Dost těch keců, Hacne. 5. Posádka rychlo výtahu do pekla a jedem dolů. 2. Abys všem sebral zásobníky, ano? To se dělá prdel. Člověče, a čím teda máme útočit? Nadávat? Jenom Tohle přece není možný. Tohle není možný, to není možný. Dobře. Nevíme, jestli to bude působit. My padneme odsud a řekneme, že to je 1-1. Proč vůbec diskutujeme? No, možná, že si nesledoval poslední události, ale dostali jsme na prdel, kámo. No to je skvělý. To je prostě skvělý. Co teď kurva máme dělat? Teď jsme pěkně v prdeli. Skončil jsi. Moje vina. Nemáme to, pacto. Je po všem, je to v hajzlu. Co teď kurva budeme dělat? Co budeme dělat? Bychom si udělali ohníček a zaspívali pár písniček, co vy na to? 17 dní? Bože, já nechci být prorok, ale tady nevydržíme ani 17 hodin. Ty věci sem vlezou právě tak, jako to udělali předtím. Vlezou Hacne! Tohle dítě přežilo mnohem déle a nemělo žádné zbraně a žádný výcvik. Je to tak? Tak s ní bude velitel? Koukej se tady s tou situací vyrovnat, Hacne. A poslouchej mě. Hacne, koukej se sklidnit, protože my tě tady potřebujeme. Chci, abys šel k terminálu a našel nějaké plány tohodle zařízení. Rozumíš? Plány nebo něco, co nám ukáže, jak to tady vypadá. Posloucháš mě vůbec? Jo. To je moc hezké, Bishope, ale co vlastně hledáme? Tohle. Bezpečnostní ventily. No to je krása, člověče. To je prostě nade všechno. Máme problém. To nemůže být pravda. Kurva, to nemůže být pravda. Vlastně, že a mě už to skoro končilo. Ještě 4 týdny a domů a teď to koupím na téhle hromadě šutrů. To není fér, lidičky. Ale už jenom 4 týdny, bože. Potřebujeme. Když to tam pobíhá venku, mě z toho vynechte. Půjdu Jo, já. tebe můžeme vynechat ze všeho, že? Půjdu já. Správně, člověče, a proč nejdeš ty? Cože? Půjdu já. Mám tady jediný kvalifikaci, abych loď přivezl. Jo, správně, lidi, měl být Bishop. Dobrý nápad. Věřte mi. Do prdele. Už teď je mrtvej. Bude z tebe žrádlo pro psy. Jdeme zpátky! Cípněte, bastardi! Cípně ty svině! Bastardi! Svině! Svině! Burke! Hacne! Ty parcháte, tak pojď, já ti ukážu, pojď, dělej se! Já ti to ukážu, tak pojď! A dělej, ty bastardi! Chceš to máš? Tak tu máš to, a ti to prdele, hajde, ty!